v této první fázi. Že na ně budu ukazovat nějaké papírky. Poprosím tedy rovnou, půjdeme postupně, jak je to tady napsané. Poprosím nejprve tady Andreu Slovákovou z FAMU s jejím příspěvkem. Mikrofon asi dostaneš svůj. Tak. Ano, pěkné odpoledne. A ten můj příspěvek je pojatý trošku jako takový úvod do tohoto panelu a tři další řečníci se tak vždy zaměří na nějaké konkrétní téma. Já zkusím udělat takový vlastně jakoby přehled toho, ne jakým způsobem filmy nebo dokumentární filmy zobrazují etické otázky, ale jaké jsou ty aspekty vzniku dokumentárních filmů. V tomto případě letos se bavíme o filmech, které pracují s převzatými materiály, ať už ze známých nebo neznámých zdrojů. Jaké aspekty těchto filmů nesou v sobě etické otázky, jimiž bychom se měli zabývat. Já bych poprosila tu prezentaci, Honzo, kdybys mohl pustit a hned na první slide. Z historie víme, že je možné pracovat s materiály, jejichž zdroj velmi dobře známe, anebo je také možné pracovat s takzvaným found footage, takže s materiálem, který je nalezený, aniž by třeba autor a autorka vůbec věděli přesně, z jakého pochází zdroje, nebo kdo byl ten původní autor či autorka. Možná, že to, co se vám vybaví jako první, je ta současná práce s různými převzatými materiály, ale ten přístup, kdy kamermani, režiséři pracovali s materiály, které nebyly jejich vlastní, je starý téměř jako celá kinematografie. Já jsem vám sem uvedla několik velmi starých příkladů takovýchto kompilací, takže už na konci 19. století vznikl třeba film, který vytvořil v podstatě fikcionalizovanou rekonstrukci odsouzení kapitána Dreyfuse, což byla událost, která proběhla v roce 1984. A už v této kompilaci jsou záběry používané tak, že neodkazují nebo neukazují přesně to, co zamýšlel ten kameraman, který je natočil v tom roce 1899, ale jsou použité k jinému účelu a vytvoření v podstatě fikčního příběhu, respektive jakési rekonstrukce příběhu, který se reálně odehrál, ale více směrem do minulosti. Ano, 1894, děkuji Honzo za opravu tohoto překlepu, je to přesně tak. Tady. Ano, 1894, je to tak. Proč tady píšu respekt vůči integritě zdroje? Ty patrně takové nejslavnější střihové filmy začala ve 20. letech 20. století vytvářet Esfir Šubová. V té době sovětská stříhačka, ale v podstatě taky režisérka, bychom mohli říct, nebo autorka těch střihových filmů. A ona pracovala s velmi různými zdroji materiálu, které zároveň i rekontextualizovala, nebo respektive reideologizovala. Takže třeba, když chtěla zobrazit ten dvůr Romanovců a cara Mikuláše II., tak třeba používala i záběry, které natáčel jejich dvorní kameraman. A samozřejmě ten dvorní kameraman ty záběry natáčel s tím, aby zaznamenal ten rodinný život a aby mohli posloužit spíš k jakési demonstraci toho, jakým způsobem ten carský dvor fungoval a žil. A ona je samozřejmě používala v té nové rekontextualizaci jakožto kritiku toho, jak se na tom dvoře žilo. Takže když je tam třeba záběr z toho, jak carská rodina snídá, tak v tom filmu Esfir Šubové vyznívá tato scéna velice kriticky. Proč ale zmiňuji zrovna jí? I proto,
to, že v té době ještě neexistovala žádná infrastruktura pro uchovávání filmu. Nebyly filmové archivy, neexistovaly politiky nebo nějaké strategie na to, jak filmy uchovávat. Takže když Esfir Šubová dělala svoje filmy, podobně tak se pracoval s těmi materiály ještě na tom konci nebo na přelomu 19. a 20. století, tak se ty kusy těch filmů, s kterými ona chtěla pracovat, vystřihly z toho původního materiálu a použili se do toho nového filmu. Ten původní zůstal bez toho původního, bez toho záběru, který ona použila. A to je samozřejmě něco, co už dneska je zcela nepřípustné. Bylo by naprosto neetické narušit integritu toho původního zdroje ve prospěch použití toho materiálu v tom filmu nové. Takže ta integrita zdroje na jedné straně může znamenat nějakou konzistenci toho materiálu, toho nosiče, ale taky samozřejmě celku toho původního filmu, aktuality, ať už to žánrově byl jakýkoliv tvar. Tu integritu ale samozřejmě můžeme vztáhnout i k způsobu použití a k tomu se dostaneme hned v následujících částech, protože zejména od konce 50. let 20. století pozorujeme metaforickou práci s tím převzatým materiálem a od 80. let se objevuje žánr, kterému se otevřeně říká stolen footage, čili práce s záběry, které jsou ze známých filmů nebo velice jednoduše rozeznatelných filmů, třeba z toho populárního diskurzu, ale jsou vlastně jsou neošetřené třeba z toho právního hlediska, k tomu se taky ještě dostaneme. Čili to, na co se můžeme dívat z etického hlediska, je integrita toho zdroje a pak rozpoznatelnost nebo ignorování toho zdroje. I skrz to, jestli ty zdroje jsou uvedeny v titulcích, ať už zdrojem myslíme zdroj toho hmotného substrátu, anebo tím myslíme držitele autorských práv, anebo vlastně neuvedení toho zdroje. Další slide, poprosím. Ty způsoby rekontextualizace si můžeme takhle pracovně rozdělit do tří hlavních kategorií. To dělení je podle amerického teoretika Williama Weese. Kompilace jsou ty filmy, které si jednoduše můžete představit jako takové ty střihové filmy, kde je třeba střihový film z druhé světové války, používá ty záběry, které se reálně natočily na tom frontě a které se pak se stříhají dohromady, i když jsou od různých těch kameramanů a kameramanek. Kameramanů více, samozřejmě ve druhé světové válce. Takže je to v podstatě taková prvoplánovější recyklace těch obrazů, která zároveň respektuje tu reprezentační rovinu toho obrazu. Kdežto koláž pracuje s, můžeme říct, vrstvou významu, která je více skrytá, anebo jednodušeji to můžeme říct, pracuje s těmi obrazy více metaforicky. Ty koláže většinou vytvářejí nějaké nové poetické celky, kde vlastně je téměř jedno, co ten, když to tak řeknu trošku hruběji, je jedno, co ten obraz ukazoval kdysi nebo v tom původním filmu. Podstatné je, jak ten obraz vypadá, jaký je třeba, jaké jsou tam tvary, linie, jak pak zapadne do toho nového celku, který může být opravdu i třeba nenarativní básní. A ty zdroje těch materiálů jsou vlastně pro toho tvůrce, tvůrkyni irrelevantní. A ta třetí kategorie, na kterou William Weese upozorňuje, je apropriace, to znamená vlastně nějaké přisvojení si toho materiálu, to znamená určitá manipulace s tím materiálem. To znamená, že si ho už opravdu ten autor, autorka naprosto přivlastní. Další slide, prosím. Samozřejmě každá z těch tří kategorií v nás vyvolává nebo nás staví před velmi odlišné etické otázky.
Část z nich je spojená i s autorskými právy. Vždycky si pamatujeme to, o čem jsme mluvili předtím, čili samozřejmě část těch otázek je spojená s tou integritou zdroje a přiznáním zdroje, no, ale taky se můžeme podívat na ta autorská práva. A já vám uvedu příklad, protože někdo by si třeba mohl myslet, že pro ty střihové filmy, které se vztahují třeba k nějaké historické době, zobrazují nějaký jasný fenomén, jako je třeba ta válka, tak tam určitě je nutné samozřejmě zjistit ty zdroje a taky jako správně ošetřit licenčně a až poté je použít. A pak jsou ty experimentální filmy a takové koláže, vlastně od roku 57, kdy Bruce Conner udělal A-movie a vlastně nám vznikají tady tyto jako fakt básnivé metaforické koláže. Takže tam na těch zdrojech vůbec nezáleží. Ale krásný příklad třetí rakouské avantgardy, kde máme tyto čtyři autory, z nichž každý měl úplně jiný přístup právě i k tomu, jak ty zdroje uváděl, přiznával, jakou práci v archivech dělal. Třeba kronikář Gustav Deutsch pracoval takovým způsobem, že v rámci vývoje toho filmu si stanovil těch asi 15 archivů po celém světě a měl jasné zadání, jaká témata hledá, a pak s kurátory v těch archivech komunikoval, dával jim zadání, co přesně hledá, a pak si našel ty materiály pro papírky, to vyznačil v těch filmových kotoučích a pak si to nechal vykopírovat a pak všechny ty zdroje v titulcích svých filmů, jako je třeba film East, přiznal. Naproti tomu Peter Čerkasky, když chce vytvořit Outer Space, takže takový ten horor, kde ten tím zdrojem toho strachu a té hrůzy se stává samotný filmový pás a vlastně vstupuje nám do toho obrazu ten okraj perforace toho filmu a takovýmto způsobem s tím pracuju velmi imaginativním, no tak tam vlastně on na ty zdroje vůbec nehledí. Jde mu jenom o to, co v tom obrazu vidí a co to může říct ve vztahu k tomu obecnému sdělení, které on chce ukázat. Když to vztáhneme k českému autorskému zákonu, tak tady to můžu uvést na příkladě fotografií z filmu, které používáte v knize. Když používáte fotografii u textu, kde kriticky pojednáváte o tom filmu, z kterého ta fotografie je, tak nemusíte ošetřovat a platit ta autorská práva takovým způsobem, jako když ten obrázek používáte ilustrativně. Protože to první použití spadá pod takzvaný citační zákon a můžete tu fotografii zdarma použít. Posuň mi to, Honzo, prosím tě dál, už musím skončit, ale shrnu to velice rychle. Ta další etická rovina je samozřejmě respekt vůči zobrazeným osobám, což nám taky souvisí s tím, jestli se ty zdroje přiznávají nebo nepřiznávají, ale je to taky něco, co je velmi dobově ukotvené. A když ještě neexistoval ten vztah k filmu, který by zahrnoval práva těch zobrazených, tak samozřejmě s odstupem třeba desítek let se lze velice těžko dopracovat k tomu, kdo je vůbec zobrazený. Takže tady můžeme říct, že vlastně do určité míry, když ty materiály používáme, tak porušujeme práva těch osob, které jsou na těch materiálech vyobrazené, ale v podstatě zde narážíme vůbec na ty praktické limity toho, co by bylo lze vůbec udělat a jakým způsobem se dostat k tomu, kdo na těch dokumentárních nebo záběrech v aktualitách je vůbec vyobrazený. Samozřejmě jiné je to v případě veřejných osob, jejichž součástí toho statusu je to, že musí počítat s tím, že jsou zobrazeny, i aniž by to bylo právně ošetřeno. Poslední slide, Honzo, prosím. Na závěr chci ještě upoutat na to, že s tím převzatým materiálem můžeme zejména v tom módu té apropriace pracovat velice různým způsobem, kde je velkou zodpovědností autora nebo autorky, jak bude respektovat ten původní materiál. Protože každý ten záběr je v tom novém filmu nějak rekontextualizovaný. A tam je možné vyznění toho záběru ovlivnit jak uspořádáním těch různých záběrů, tak třeba mezi titulky mluveným slovem,
hudbou, hudbou můžeme velice ovlivnit to emocionální vyznění toho záběru. Čili tady opět důležité, vracím se na začátek, integrita zdroje, respekt vůči tomu původnímu zdroji. Ty úpravy, jak třeba můžete znát z filmu Petra Forgáče, který bude v té odpolední diskuzi, ty mohou zahrnovat třeba barvení, přerámování, různé digitální úpravy, jako jsou komprimace, algoritmické úpravy, zapojení nástrojů pracujícími s umělou inteligencí. A opět z těch záběrů můžou vzniknout úplně nové obrazy. Čili si vlastně můžeme klást otázku. Jsou ty obrazy, které už jednou vstoupily do veřejného prostoru, jakousi public domain, máme právo s nimi pracovat i takovýmto způsobem a vlastně posouvat jejich podobu a tím pádem i jejich vyznění. A to s tou samou otázku bychom mohli vztáhnout k rekonstrukcím, kdy se třeba podle existujících záběrů snažíme něco nově natočit a vytvořit. Děkuji za pozornost. Děkuji. Tak, teď poprosím Jan Gogola z Univerzity Tomáše Bati. Honzo, já ti tady zase budu ukazovat, jo? Budu lidský hodiny. Dobrý den, děkuji za pozvání. Co vám řeknu, vzniklo tak, že když jsme stříhali film Vězení dějin, tak přistála do e-mailu pozvánka na tuto konferenci a si vždycky snažím ten který moment vztahovat k tomu, v čem se člověk právě nachází, proč se něco protne v určitou chvíli. Takže jsem nad tím přemýšlel a uvědomil jsem si něco, z čeho vyplynula tato úvaha. A ještě bych v této souvislosti se pozastavil u toho překlepu Andreji, který si myslím, že by mohl být jistým leitmotivem, že ve skutečnosti proběhlo v roce 1984. Myslím si, že to je důležitý překlep v tom, že ty věci jsou skutečné tehdy, když se k ním dokážeme jako ke skutečným vztahovat. A myslím si, že všichni známe tu zkušenost, že něco velmi, velmi starého je víc současného, než něco, co vzniklo dneska nebo včera. To znamená, co to je, to současné. No. Poprosil bych první ukázku. Se zvukem. Takže můj příspěvek se jmenuje Archeologie všedního dne a archeologie, jak víme, by měla být precizní, tak jsem si to dovolil sepsat, že se pokouším o precizní formu věci. Stínohrou vytvořený obličej na zdivu budovy, což je situace, kterou jsme viděli, můžeme považovat za práci s archivem, který jinak redukujeme na někde nějak uložené dokumenty v souvislosti s kinematografií většinou audiovizuální povahy. Jestliže studenti Hradišťské střední umělecko-průmyslové školy zvané Umprumka ve filmu Vězení dějin vytváří na potemnělé fasádě uhersko-hradišťské věznice ze svých těl, respektive z jejich stínů, obraz obličeje s ústy, tak v tu chvíli dávají tvář a hlas novodobým dějinám, které jsou v tomto 30 let prázdném areálu uzavřené. Jedná se o dějiny Rakouska-Uherska, první republiky, druhé světové války, komunistických procesů 50. let a doby pozdější, kdy zde vznikla školní družina s jídelnou, nebo například Umprumka, která zde sídlí dodnes. Od 90. let byl areál uzavřen a kromě křídla bývalého justičního paláce, kde sídlí právě Umprumka, je od té doby prázdný,
včetně unikátně dochovaných samotek z 50. let. A nyní už do něho veřejnost ani nemá přístup, protože se připravuje rekonstrukce areálu. My jsme do něj s naším filmem vstoupili proto, abychom zde zavřené dějiny propustili na svobodu. Studentská animace Tělem je tak příkladem oživení zde jakoby mrtvé historie. Etika této situace spočívá v principu zahrnout do naší existence to, co bylo a co nás spolu určuje, ať už si to uvědomujeme nebo ne, a také to, co přesahuje výhradně lidskou perspektivu. Archivem svého druhu je rovněž architektura, či třeba příroda. Výtvarník, absolvent Hradišťské úprumky Vladimír Kokolia pátrá v tomto filmu v jedné z cel po záhadném původu modrého světla, které proniká mřížemi zarostlými Břečťanem. Sochař, politický vězeň z dob normalizace a také absolvent úprumky Otmar Oliva v této cele zase hovoří o mřížích, co jsou květy, a návštěvu areálu považuje za duchovní vězenskou archeologii. A bezděčně tak odkazuje ke knize Jussi Parikky, co je mediální archeologie, otazník. Citát. Je třeba, aby se mediální archeologie více projevila nejen jako textuální metoda, ale také jako metoda umělecká. Tyto metody, které De Marinis a další dlouhodobě používají, jsou někdy dokonce účinnější než texty, neboť se jim daří přimět média minulosti, aby fungovala mnohovrstevnatě a multitemporálně, jako by žila v současné kultuře. Konec citátu. Za Parikkou zmíněná média minulosti přitom v našem filmu považujeme nejen listiny, amatérské fotografie, 8mm materiály zachycující věznici v 50. letech, či v hradišťské věznici natočený hraný film Jiřího Svobody jen o rodinných záležitostech z roku 1990, který se vztahuje k politickému teroru z 50. let, k němuž docházelo právě i v hradišťském justičním areálu. Médium v našem filmu představuje ale také například již zemřela a zde v 50. letech vězněná žena, kterou tam navštěvuje tady a teď její dcera. Kresba, umprumáku, tenisák, ale také třeba světlo, tma, rostliny, mis, nebo hudebníky rozeznělá budova. Ta se v naší ukázce stala médiem minulosti v ukázce té stínohry, médiem minulosti zpřítomněným tím, že jí současní studenti dali tvář té budově, těch svých těl. Toto gesto bychom mohli považovat za neetické, jestliže za neetické považujeme jednání, kdy se zmocňujeme jiného. Podle mě se ale jedná naopak o příklad Parikkou zmíněné mnohovrstevnatosti a multitemporality, protože věznice zde ožívá díky tomu, jak se do ní studentstvo interaktivně projektuje. A já mám za to, že princip interakce je předpokladem etického jednání, které se vždy odehrává v jiném kontextu. Takže by se měl také průběžně měnit kontext toho, kterého archivu. Neetickou je naopak snaha vnímat archiv ve smyslu jednou provždy uvězněné identity. V takovém případě se pak jedná o projev moci, která si nárokuje určit archivu jeho jak kdyby nadčasově platný status. Za jednu z nejvýznamnějších neetických událostí posledních let považuji v evropských souvislostech rozhodnutí dostavět vyhořelou část katedrály Notre Dame v jejím původním stavu. To z vícero důvodů jednak není možné, ale problematičnost tohoto rozhodnutí spočívá především v tom, že popírá pojímání historie, tradice, víry jako fenoménu živé interakce. Notre Dame jako replika je replikou nás samotných. My takto rezignujeme na to, abychom vedli s našimi předky a následovníky, případně s Bohem, rozhovor. Rozloučím se s vámi opět ukázkou z filmu Vězení dějin, ve které se médium minulosti v podobě chodbových kachlí stává zvonkohrou. Někdo může vnímat interakci hudebníků s podlahou jako ve své hravosti neetické popření tragičnosti místa. Já mám ovšem za to, že aktéři svoji situační imaginací rozezněli zvuk paměti. Touto chodbou času se kamennými vibracemi procházíme i s těmi,
kteří tudy kráčeli před desítkami a desítkami let. Ožívají, netrpěli či neumírali nadarmo. Jdeme v jejich stopách. Kamenný archiv ožívá proto, že jsme se ho dotkli jako živé bytosti. Etika interakce. Děkuji a prosím tu ukázku. A nemůžeme zhasnout, prosím. To je věčné světlo. Dobře. Tak než si to pustíme, tak můžete vidět, že se tady světlo ovládá ze záchodu. Ivane. Tak, děkuji Honzo, tleskáme. A poprosím Mária Homolku z Vysoké školy muzických umění z Bratislavy. Je to na vás, jestli budete stát, nebo si se chcete sednout? Jo, pardon. Ano, kvůli České televizi. Tak začnem s Českou televiziou, lebo dostal jsem od redaktorky České televizie před touto budovou otázku a ako to vždy spravodajstvo bývá, ste nutení v pár sekundách povedať niekoľko strán. Ale tým pádom skočím aj ja niekoľko strán tou odpovedou pre Českú televíziu teraz. Využijem to. A tá otázka bola, čo sa týka môj príspevok. Odpovedou bolo, že môj príspevok sa týka archívov budúcnosti. Zatiaľ, čo sme naučení vnímať archívy ako niečo z minulosti, ktoré je dané, je to nejaká konzerva času, nemenná, tak stojíme pred blízkou budúcnosťou, kde archívy sa stanú schopné autonómneho vývoja. Hovorím o už dnešnej službe, v ktorej sa môžete nechať naskenovať svoje telo, nahrať svoj hlas, vytvoriť svoje alter ego, vernú 3D kópiu a vďaka umelej inteligencii sa s touto vašou archívnou kópiou ktokoľvek môže stretnúť, porozprávať. Pozostali. Aj po vašej smrti. Čo to znamená? Akú šachovú partiu to rozohrávame? Vieme si predstaviť 2-3 ťahy dopredu, ale netušíme, kam vedie tá šachová partia. A ešte keď už teraz som využil Českú televíziu, tak ešte nasledovala poznámka redaktorky, že to je dosť desivá predstava s textom, že či sa tomu dá zabrániť nejako. Bohužiaľ, myslím si, že nie, lebo naše dejiny ukazujú, že čo sa dá zneužiť, to zneužijeme. Takže jediné, čo môžeme spraviť, je sa na to pripraviť a zamyslieť sa, a kam tá šachová partia môže viesť. Poprosím ďalší slajd. Také rýchle antré. 90% svetových dát bolo vygenerovaných za 2 roky. Aj to je desivá informácia. Druhý slajd, prosím. Táto informácia je 5 rokov stará. A už tomu úplne šedivý. Ďalší slajd.
Keď chat GPT, AI, teda keď túto službu išli zverejniť, sprístupniť verejnosti, tak ju dali vybraným odborným novinárom New York Times, Washington Post. Vyskúšať si to, aby napísali recenzie. Bolo zaujímavé, že všetci títo recenzenti sa zhodli v jednom bode, ktorý sa dá zhrnúť do tejto vety. Ďalší slide. Toto je citácia z knihy Marka Kuchlberga, ktorý sa venuje etike umelej inteligencie. A tiež to nevieští nič, akože dobre. Ďalší slide. Úplná tma, ďalší slide. No, a aby bol ten chaos, ktorý nás čaká, a ten divoký západ, do ktorého ideme, dokonaný, tak si skúsme povedať štyri základné charakteristiky ľudských práv. Poďme ďalší slide. Prvá charakteristika je jedinec nad komunitou. Práva jedinca sú viac ako komunita. Nemôže komunita žiadať od jedinca, aj keby išlo o život tej komunite. Druhá charakteristika je univerzalita. Každá ľudská bytosť je jedinečná. Od Inuita po Černocha, každá. Tretia charakteristika, náprava bezprávia je spoločnou povinnosťou. Ak sme svedkami bezprávia a nekonáme, sme zodpovední. Pred našou etikou, pred Bohom, pred čímkoľvek, ale sme zodpovední. Štvrtá charakteristika je, že ľudské práva majú prednosť pred inými právami. To je napríklad životné minimum a tak ďalej. Proste je nejaká hranica, to je nejaká dôstojnosť človeka, ktorú nemôžeme prekračovať. A keď si tieto štyri charakteristiky navlečieme na túto našu blízku budúcnosť s autonómnou 3D kópiou nás, tak sme už v úplnom divokom západe. Ďalší slide, prosím. Pretože otázky aj zodpovednosti. Kde sa nachádza zodpovednosť pri konaní tejto 3D kópie? V čase, keď žijeme a v čase, keď už nežijeme. Čo sa deje, keď my ako filmári začneme pracovať s takýmito archívnymi kópiami? Ľudské práva patria každému človeku od jeho narodenia. Alebo od počatia podľa toho. A ďalší slide. A nekončia smrťou. Ďalší slide. Čiže táto priamka má pokračovanie. Ďalší slide. Čiže ide do nekonečna. Naša dôstojnosť je hodná ochrany aj po našej smrti. Ako do tejto priamky zakomponovať našu archívnu kópiu? Autonómne riadenú umelou inteligenciou. Ako to urobiť medzi bodmi A a B počas nášho života a ako to urobiť po našej smrti? Strašné množstvo otázok právnych, ale predovšetkým etických. Skúsme sa na túto výzvu pozrieť cez tri piliere tvorby. Ďalší slide. Cez dve základné prednosti pravdy. Ďalší slide. Ďalší slide. Cez jeden nečakaný rozmer pravdy. Ďalší slide. Takže poďme k tým trom pilierom tvorby. Ďalší slide. Každá tvorba musí mať stať na troch pilieroch. Estetika, noetika, etika. Ak si odoberiete akýkoľvek z tých troch pilierov, tak tá stavba prestáva fungovať. A chcem zdôrazniť to, že tá etika je základ. Etika ako pravdivosť, morálny spiritus, ako čestnosť, ako nejaké emócie. Zatiaľ čo noetika je nejaké ratio, nejaké matéria. A estetika je to kreácio. Ak dielo nemá pevnú etiku, padá ako stavba, čo nemá statiku. Ďalší slide, prosím. Čiže je to niečo, čo môžeme zahrnúť po takéto
latinské conditio sine qua non. Je to podmienka, bez ktorej sa nedá. Etika v základu našej tvorby. Na tú podmienku sa nemusíme len spoliehať, na tú podmienku sa musíme spoliehať. Pokračujeme v rozmeroch pravdy. V rozmeroch pravdy v etike. To sú dve základné prednosti. Britský filozof Sir, kráľovné Alžbety, titul, Bernard Williams, v čase, keď som sa ja narodil, veľmi prednedávno, definoval dve prednosti pravdy. Bolo to prekvapenie. Dospel k ním takto, skúsim veľmi rýchlosti. Skúsim teraz v pár vetách povedať celé dielo Bernarda Williamsa. Sme sociálne bytosti, čiže potrebujeme žiť v spoločnosti. Spoločenský život vyžaduje spoluprácu. Spolupráca je spoločné objavovanie pravdy. A spoločné objavovanie pravdy vyžaduje hovorenie, zdieľanie tej pravdy. A zdieľanie pravdy si vyžaduje dve prednosti pravdy. Ďalší slide, prosím. A tie dve prednosti sú presnosť a úprimnosť. A z tohto poznania, ďalší slide, je už iba jeden krok jednému nečakanému rozmeru pravdy. Ďalší slide. A pomôžem si znovu Sokratovým, Sciomen nihil sire, viem, že nič neviem. Už vďaka tomuto vieme, že dokážeme byť úprimnejší než presnejší. Ďalší slide. Že vďaka úprimnosti vieme byť pravdivejší a bližšie k pravde. Je to dané našimi schopnosťami. Ďalší slide. Ak je to tak, stále som u Bernarda Williamsa. Ak je to tak, potom úprimnosť je viac ako presnosť. Táto vnútorná hodnota, etická hodnota pravdy, je dôležitejšia zrazu ako tá empirická. Ďalší slide. Je to revolúcia v nazeraní na pravdu. Úprimnosť nad presnosťou. Dokážeme byť viac pravdiví, než mať pravdu. Že etická hodnota pravdy je nad jej hodnotou empirickou. A zdôrazňujem to a venujem sa tomu preto, lebo tu vidím záchytný bod v tej Jamahiri, do ktorej sa hrnieme s umelou inteligenciou. Skončím, ďalší slide, veľmi rýchlo, s etikou autenticity. Čím viac ideme z minulosti do súčasnosti, tak tým viac chápeme autenticitu relativistickejšie. Menej reálnu a viac relativistickú. Čiže sú o tom aj knihy. Čiže realita ako sociálny konštrukt, to je tá základná otázka. Je to zaujímavá a inšpiratívna sféra, ale cítim niekde na jej konci slepú uličku, stratu pevnej pôdy pod nohami. Pod tým, že žijeme sociálny konštrukt v zásade. A ten záchytný bod vidím v dvoch možno prekvapivých momentoch, ale som presvedčený veľmi silných monolitoch. Je to láska a nádej. A vďaka láske k partnerovi, deťom, rodičom, blízkym ľuďom, sme najpravdivejší. Vďaka bezpodmienečnej láske sme najautentickejší vo svojom prejave. Nie väčšej autenticity v zásade. Vďaka nádeji, že konečno nie je konečné, že naša láska k našim blízkym nemá koniec, že nás presahuje, tak to je najväčšia emócia, akú si viem predstaviť. A že oprieť sa o tieto dve na prvý pohľad
poletujúce povetrím entity a je v skutočnosti pevná pôda pod nohami, keď vstupujeme do sféry umelej inteligencie, ktorá ovláda našu 3D kopu. Skončím jednou radou, prosím, ďalší slide, predposledný. Nie, ďalší slide. Áno, ďalší slide. A toto je tá rada moja záverečná. Behávam umelá inteligencia okolo domu. Ďalší slide. Vypustíte etiku z reťaze. Ďakujem pekne. Přemýšlím, který funguje, tak použiju teda tenhle mikrofon. Taky děkuji. Děkuji moc za poetický příspěvek, na který naváže pravděpodobně trošku pragmatičtěji Matěj Strnad z Národního filmového archivu. Matěj, vem si tady mikrofon ještě. Děkuji, dobrý den. Ano, a jelikož se hrozně těším na diskuzi, proto jsem taky tady, aby jsme o těch věcech potom diskutovali, tak to vezmu opravdu rychle a stručně. Já pracuji v Národním filmovém archivu jako vedoucí oddělení kurátorů a Národní filmový archiv je veřejná paměťová instituce. Jsme příspěvková organizace Ministerstva kultury a to, jak pracujeme, do velké míry reglementuje celá řada zákonů, směrnic, nařízení a tak dále. Takže i když se bavíme o etice, o nějakém prostoru jakoby interpretativním v rámci těch zákonů, v rámci audiovizuálního zákona, autorského zákona, archivního zákona, naší zřizovací listiny a tak dál, tak se bavíme vlastně o nějakém prostoru vztahů, který tyhle zákony předepisují nebo nám umožňují. Takže to bych rád předeslal, že na rozdíl od právě jakoby, řekněme, teoretičtějších nebo idealističtějších úvah, my se musíme vždycky situovat v rámci toho, že jsme veřejná instituce, která je tady tím způsobem určena. A možná tam můžeme jako i použít tu okřídlenou věc s tím, že právo je minimum morálky, tak to nějak můžeme stáhnout i na tu etiku, že samozřejmě určitý jako klíčový momenty etiky archivní práce nebo etiky fungování paměťové instituce v těchto dokumentech vlastně nalezneme nebo jsou nám nějakým způsobem předepisovaný. Nicméně, co stojí za zmínku určitě je, že my se cítíme, jako jsme součástí mezinárodní komunity filmových archivů, a ta je sdružená ve federaci FIAF a ta má vlastní etický kodex, což je jakoby mimořádně zajímavý dokument, ke kterému se všichni členové FIAFu, všechny filmové archivy na světě hlásí. Nicméně ten dokument je z roku 1997 a právě teďka probíhá velice zajímavý proces jeho revize, který je třeba inspirován tím, jak vznikala definice muzea v prostředí ICOM. Možná to jste zaregistrovali. Ta definice muzea se přijímala během zasedání ICOMu v Praze. A byl to jako velice participativní, inkluzivní proces, se kterým vlastně myslím, že většina té odborné komunity je spokojená. A zároveň ta definice muzea odráží realitu, ve které žijeme mnohem líp třeba než ta předchozí. A stejnou naději máme u toho etického kodexu FIAFu, který, řekněme, opravdu pochází z doby, kdy spousta diskuzí, které vedeme, nejenom uvnitř filmových archivů, ale obecně, třeba diskuzí okolo dekolonizace, repatriace, práva na obraz, práva na zobrazení, vlastně nebyla součástí té debaty. Takže ten etický kodex FIAFu se soustředí vlastně na to, co Andrea taky zmiňovala, integritu materiálu, péči o materiály, autorská práva těch výrobců a producentů a vlastně nebere vůbec potaz, řekněme, ten diskurs posledních 20 let. A nicméně v té preambuli etického kodexu FIAFu stojí to, co je, myslím, i pro nás nejpodstatnější, a to se, myslím, ani v té nové verzi měnit nebude, a to sice, že cituji přesně,
Úkolem filmových archivů je pečovat o materiály ve vlastní péči a zaručit jejich trvalou dostupnost. A ta trvalá dostupnost nebo přístupnost a dostupnost archivů je podle mého nebo našeho názoru opravdu jakoby jednou z těch maxim toho našeho fungování, protože právě proto, že jsme veřejní instituce, tím, že naši sbírku zpřístupňujeme a umožňujeme ten přístup, legitimizujeme to samotné naše fungování. Je možné si určitě představit archivy, které fungují naprosto jakoby jiných motivací, ale v případě, řekl bych, veřejných archivů nebo veřejných paměťových institucí, ta skutečnost té dostupnosti nebo zpřístupnitelnosti je to, co je vůbec principiálně ospravedlňuje. A v rychlosti bych chtěl zmínit teď dvě, řekněme právě výjimky tady z toho maxima, což jsou ty otázky, které se právě řeší i v rámci toho etického kodexu FIAFu. Jednu jsem zmínil jako právo na zobrazení. Týká se hodně, ta debata probíhá zejména v archivech a v zemích s nějakou koloniální minulostí nebo i řekněme jakoby přítomností. Týká se celé řady filmových materiálů, zpravodajských filmových materiálů a nejenom, které byly vytvářeny například různými Colonial Film Unit v příslušných koloniích na africkém kontinentu, ale nejenom tam. Týká se práva původních obyvatel na vlastní obraz a celé této jakoby debaty na právo na reprezentaci, jak jednotlivce, tak právě komunit. Tam myslím, že třeba ta otázka komunitního práva nebo práva určitých komunit na vlastní obrazy a na vlastní reprezentace zaznívá a probíhá intenzivní debata, jakým způsobem tuhle skutečnost vlastně do něčeho, jako je etický kodex, propsat. To by mohla být tedy jedna výjimka z toho maxima zpřístupnitelnosti, otevřenosti. A ta druhá, určitě jich potom můžeme najít víc, ale ta druhá tady vlastně zazněla už dopoledne a týká se, řekněme, těch privátních, soukromých, rodinných filmů a záznamů, což je i pro naší praxi přesně ta oblast, kde ačkoliv by nám třeba ty zákony, které jsem jmenoval, autorský zákon, audiovizuální zákon, smlouvy, které máme s těmi dárci, umožňovaly velkou přístupnost a velkou otevřenost, tak tam se snažíme věnovat tomu jako větší pozornost, řekněme, prostě z definice toho, že tyhle materiály nevznikaly za účelem veřejného předvádění a ačkoliv bychom na to teoreticky měli právo, řekněme, tak na to ne vždycky máme morální právo ty materiály volně zpřístupňovat a umožňovat jejich jakoby neomezenou cirkulaci nebo reapropriaci. A já to vlastně shrnu do jednoho momentu, který tady taky zazněl, jsem rád, že jsem tady mohl být už od těch 11, protože jsme v té následné diskuzi, a vlastně Andrea to znovu i ve svém příspěvku připomněla, se bavili o té etice zdroje. A to vlastně je něco, co by nám mohlo, nebo mě v těch úvahách nad fungováním nás jako instituce, nás jako paměťové instituce, veřejné instituce pomáhá uvědomit si ten, řekněme, imperativ toho, že bychom měli se snažit, a to třeba v té diskuzi, myslím si, že budu rád, když k tomu nějak dojdeme, jak toho dosahovat, snažit se fungovat jako ten hodnověrný zdroj. Bylo tady zmíněno to, že můžeme dneska, a děje se to, a já proti tomu rozhodně nic nemám, vlastně tvořit věci tím, že si stáhneme něco z internetu, tvořit věci prostě z obsahu, který okolo nás je, ale řekl bych, že naším úkolem a úkolem i jiných archivů a muzeí a dalších institucích tohoto typu je vlastně neredukovat
ty věci, o které se staráme, na ten v uvozovkách pouhý obsah, na to, čemu se anglicky, když tomu řekneme content, tak si víc představíte, co mám na mysli. Na něco, co je jakoby zdánlivě všude, zdánlivě neukotvené, zdánlivě volné, zdánlivě nemateriální. A to je vlastně jakoby chvíle, ve které myslím, že má archiv a jako paměťová instituce tohle ukotvení, tenhle zdroj, tenhle potenciál, vlastně nějakou hodnověrnost, autenticitu neustále potvrzovat. To neznamená, že bych měl osobně, nebo že bychom jako instituce měli cokoliv proti tomu, aby byly, řekněme, filmy a pohyblivé obrazy dostupné na internetu, tak, jak třeba ty právě různé legislativní rámce nám to dovolí. Ale ta skutečnost, že sloužíme k tomu, aby tam, kde je to možné, aspoň trochu, jsme fungovali jako určitá kotva, jako určité místo, které ty zdánlivě volné a neadresné a volně se pohybující obrazy nějakým způsobem zdrojuje a uvědomuje si kontext, ve kterých ty obrazy vznikaly a uvědomuje si kontext, v jakých byly užívány, prezentovány a to je kontext, jak řekněme, ten autorský, tak ten morální, historický, faktografický a samozřejmě i technický. To spektrum toho, co můžeme dělat pro to, abychom neredukovali naši vlastně paměť a naše filmové dědictví na pouhý obsah, je jako velice široké a právě sahá podle mě do všech aspektů naší práce od té techničtější, to znamená, jakým způsobem filmy digitalizujeme a zpřístupňujeme přes tu odbornou, historickou, katalogizační, že se snažíme opravdu znát zdroje těch věcí, které ukazujeme, až po tu třeba kurátorskou, že tady na tu rovinu klademe důraz, i když ty materiály potom prezentujeme. Takže abych ten jakoby position statement shrnul, tak bych se zaměřil na to, že naší prací je vlastně vzdorovat redukci všeho na pouhý obsah. Děkuji. Tak, super, děkuji. Děkuji moc, poprosím Terezu nebo někoho z dobrovolnic, jestli by nám tady dali 4 křesílka, oni to nejsou asi úplně židle. A poprosím účinkující, aby tady šli za mnou. Můžeš mít pohodlnější, no. Takže prosím Andreu, pana Homolku taky. Posaďte se, kde je vám to milé, tady, ano, super. Tady se můžete občerstvit. A než se posadíte, než se připravíte, tak bych rád naši diskuzi, na kterou máme přibližně 20 minut, takže si myslím, že času je dost. Bych rád otevřel takovým shrnutím nebo takovou poznámkou dojmu, který jsem z těch prezentací měl jako z celku. Já jsem velmi rád, že se nám podařilo ten panel poskládat z tak rozmanitých osobností, teď mám na mysli jenom ve smyslu lidských osobností, ale mám na mysli i toho, čemu se věnují a jakým pohledem na věci nahlížejí. Myslím si, že tady máme docela pěkné spektrum od toho akademického pohledu. Andra tím začala pěkným jakoby zmapováním přes ten tvůrčí pohled, který Honza měl na konkrétním materiálu, přes nějakou, řekněme, reflexi tvůrce současné situace, protože měl pan Homolka až po takový pragmatický pohled instituce, s níž tak či onak filmaři budou přicházet do styku, ať už proto, že se tam někdy třeba jejich díla odstnou, anebo že je budou potřebovat, aby ta díla použila do svých snímků. Takže tohle je docela pěkný základ pro diskuzi, která se může rozběhnout jakýmkoliv směrem. Já nějaký čárky tady mám naplánovaný, ale byl bych rád, aby jsme teda začali tím, jestli auditoriu u vás, u diváků v tuhle chvíli je někdo, kdo má nějakou výraznou otázku nebo výrazné téma, které v něm hlodá, ať už
jedné konkrétní prezentaci nebo obecně k tématu? Okay, Michael, you can, yeah. I don't want to be the first questioner because I feel I'm honored and privileged to be here. I appreciate this. This is what was wonderful. There are lots of things that come to my mind, but Mate, what you said towards the very end really spurred some thoughts for me, and that have to do with what you were saying about let's move beyond content and the fact that the archive is a kind of point of anchorage. It made me think about what libraries face, about deaccessioning books that were once thought to be expert knowledge, which we now know to be incorrect and damaging. For example, books about eugenics that were written in the late 19th century, early 20th century. Most libraries choose, rather than to deaccession, to burn the book, but for them, the salvation is metadata. Give it context. That's where I see your anchorage point. But from the artist's point of view, you can't be, anchorage turns into ballast, to weight. And the artist wants to free and revive and restore and give new meaning. These seem to be very much at odds with one another. And I wonder if you could, and I think this kind of theme of seemingly irreconcilable truths, something that's, I think, important for ethics anyway. So I wonder if you could just say a few more words about that. Yeah, I haven't used the word dynamics, but it would be very sort of suitable for describing these two poles, since I think there definitely can and should be creative dynamics between what you just described as two opposites. And I don't think we are here to hinder creation, but we are here to preserve memory and to preserve history for the present and the future. So these two things are not necessarily, they don't necessarily have to go against each other. I think we should be always stressing I hope there's something like authority that we have, that we have built up or try to build up as a public institution in everything that we do. And this authority can actually only grow and strengthen through the challenges of open access, through the challenges of imagining that the works that we preserve, they might be, should all the laws I described, which are much stricter in Europe, or continental law, European, than in the common law, especially the author's rights and the moral rights and so on, but should there be works that eventually would become akin to public domain and be misinterpreted and abused? Should that happen? I think we should then see that as an opportunity for us to stress why we are here, to show the works in their original format, in their original context, and to preserve them as such. So there's always this balance, or again, dynamics between the archival part also, that what you preserve, and the curatorial, maybe the how you then present it. Also with the metadata, I'm very in favor of the movement of like critical cataloging, which is very strong in the States, I believe, both in libraries and film archives, which really tries to deal with all the meanings and things that we sort of subscribe to when we catalog works of art or our holdings. So that's also a big part of that. And that's why I think this this strive to be this anchor for memory and for the film heritage or audiovisual heritage really influences all the crucial professional aspects of our work as an institution. So it goes, as I said, from the archive, how you preserve things, through the digital part, like how you actually
present them in today's media landscape, but also through the cataloging part, where it's very important to sort of keep that in mind. Thank you for that. Can I take one other second and briefly put, what do you say to Bruce Conner, a movie? Is it still okay? Everything is like, from my perspective, it's my favorite. I'm a big fan of like everything that Andrea mentioned. When it comes to home movies, I'm actually a big fan of Gustav Deutsch's home movie film "So Leben wir," something like that. I really recommend that in terms of ethics of dealing with private films. I think he was very conscious of what it entails. But in general, I think the images that we preserve, they have a right to be free, in a sense, but we have an obligation to preserve them at the same time in their original form and context. And this is the productive dynamics that you can see in our work. Ano, tady ještě Andrej, prosím. Ano, mikrofon, který je na stage, zůstane na stage. A ještě dám slovo Andreji, je to na tobě, jestli anglicky nebo česky? Já budu pokračovat v češtině, protože se tlumočí do angličtiny. Takže já bych tady nabídla vlastně komplementární perspektivu k tomu, co říkal Matěj, z pohledu někoho, kdo s těmi archivními materiály, které jsou právě i třeba z těch oblastí, kde spousta těch materiálů je třeba natočená kolonizátory a z toho kolonizačního pohledu, jak s nimi pracovat. Já jsem připravovala několik retrospektiv, kterým na Jihlavě říkáme průhledná krajina, které ukazují dokumentární tvorbu v nějaké zemi od začátku kinematografie do současnosti. Některé z těch zemí byly Tajván, Jižní Korea a Filipíny. Už když to řeknu, tak víte, že v podstatě první polovina 20. století v těchto třech zemích ty země byly pod koloniální nadvládou. To znamená, že ty obrazy dokumentární, které tam vznikly, ať už jsou to filmy, aktuality, nebo pouze nějaké jakoby reportáže, dokumentace, tak byly primárně natáčeny těmi kolonizátory a samozřejmě je tam ten jakoby colonial gaze. A teď vzniká ta otázka. Když děláme tuto retrospektivu a chceme ukázat, jak se vyvíjel dokumentární film a jeho podoby a funkce v té dané zemi, máme prezentovat i tu první polovinu 20. století, anebo máme začít až od období, kdy už ta země byla samostatná a sama taky vytvářela svoje reprezentaci svých lidí, své společnosti. Ve všech třech případech jsme zvolili přístup, že jsme prezentovali tu první polovinu 20. století. Ty materiály jsme dohledali jednak tam v té zemi, ale zároveň někdy i právě v těch kolonizátorských zemích a v jejich archivech. Tam samozřejmě pak nastávají ty otázky, které Matěj zmiňoval, třeba repatriace. To, kde by ty materiály vlastně měly být uloženy, nebo jak by měly být dostupné lidem v té zemi, o nichž ty materiály jsou. Ale vždycky jsme dávali velký důraz na to, co jste i vy, Michael, zmínil, na tu kontextualizaci. Takže vysvětlení, jak skrze texty, tak vlastně skrze pak úvody k těm filmům při těch projekcích s diváky, divačkami, vysvětlit ty dobové okolnosti, vysvětlí to, že se díváme na něco, co není pohled těch třeba původních obyvatel na ně samotné, ale je to nějaký prostě vnější pohled, kterým je zatížený nějakou ideologií a takovýmto způsobem se vlastně na ty filmy musíme dívat. Takže z mého pohledu je velmi podstatné i takovéto materiály zpřístupňovat, ale přesně tak opatřit je opravdu důsledně tím kontextem. Děkuji. Ještě než dám prostor dál, tak mě jenom k tomu napadá poznámka, že no to vypadá i to, co tady zmínil Matěj, to téma dekolonializace jako pro nás, když tady hovoříme za českou oblast, něco strašně vzdáleného, ale ve své podstatě se můžeme podívat i na to, jaké máme my týdeníky z 50. let, jaký máme materiál ideologicky zatížený, který dnes ještě nějakým způsobem kontextově může fungovat, ale kdo ví, jak to bude za 50-60 let, kdy už to bude mnohem těžší, že jo, ten hlas té historie už to bude. Tak to jsem jenom chtěl takhle jako přenést i na tu otázku nejenom koloniální minulosti, někdo jiný natáčí o nás, ale i my o sobě jsme natáčeli takovým způsobem, který měl v podstatě někdy i koloniální charakter.
satelitu Sovětského svazu. Máte někdo další otázku, abych dal prostor teda především publiku? Pokud ne, já mám otázek plnou hlavou, takže já vás rád nahradím, ale... Mě by zajímalo, nebo moje další otázka bude teď směřovat k tomu, co tady prezentoval Honza Gogola. Mně se hodně líbil ten tvůj, řekněme, archeologický přístup k těm archivům ve smyslu toho, že pro tebe, nebo v tom konkrétním příkladě, tím archivem mohla být i ta kachlička na zemi a podobně. Já bych to s dovolením teď posunul ještě trošku jinam. Za chvíli tady budeme mít... Další chvíli tady budeme mít diskuzi o každodennosti, kde bude i Lucie Králová, Petr Forgáč a další. A mě u toho napadlo téma, které nesouvisí úplně s věznicí, kde jste natáčeli, ale souvisí s jinými podobnými archivy, a to je téma nostalgie. My jsme tady mluvili o té ideologii, mě se hnedka vybavil ten cyklus retro, co je v České televizi, kde se takhle berou ty materiály, že jo, z té minulosti, ke kterým máme třeba nějaké emocionální vazby, je to hezký telefon, který si pamatujeme z dětství a podobně. A mně přijde, že tady vlastně se otvírá úplně stejné téma, jako u těch archivů na těch týdeníků natočených v 50. letech. Že potom je otázka, jestli jsme schopni zajistit při té práci, jako tvůrčí práci s těmi, že nás nepřeváží ta nostalgie, že nás nepřeváží vlastně nějakým způsobem ta, řekněme, velmi omezená paměť té věci, že ten archiv se vlastně redukuje jenom na vzpomínku na krásné dětství v 80. letech, aniž bychom u toho brali v potaz další okolnosti toho předmětu. To je moje otázka, jestli je dostatečně jasná, teď nevím. To, co popisuješ, je dobrý příklad toho, čemu francouzský myslitel Pierre Nora, mimochodem, fragment z tohoto textu je v knize, jehož spolueditorem je Majtějster nad Helenou Bendovou, Společenské vědy a audiovize, výrazně doporučuji tuhle knihu několik let, kudy chodím. A on tam píše, já to tak teďka zrcnu, největším nepřítelem historie je historie. Jo. A co on tím chce říct? On tím chce říct to, že je nebezpečné se vytvářet historii, dějepisy, instituce, archivy, musíme si dávat bacha na to, aby nám to tu věc samotnou nevycuclo ze života. My se díváme na to retro, protože my vlastně s těmi věcmi nežijeme. Martin Ryšavý dělal kdysi film Sibiř, duše v muzeu a on tam, to je u Evenku a Gorbačov v zájmu toho, aby se ty menší kultury a etnika emancipovaly, tak nechal založit obrovské množství muzeí. A oni tam udělali to, ti Evenkové, že natáhali do toho muzea šamanské atributy toho veřejného prostoru. A došlo k tomu, že tam několik těch ředitelů zemřelo nebo spáchalo sebevraždu, nebo se stali alkoholiky. Došlo k tomu, že ti lidi nosili ty obětiní do toho muzea, ale došlo taky k tomu, že ta šamanská kultura do značné míry vymizela z okolí těch muzeí. Chci říct vlastně jako to, že my musíme neustále dávat bacha, a proto já mluvím o té situačnosti, že tím, že my se budeme něčemu věnovat a nějak to formulovat a nějak to definovat, hrozí, že o to přijdeme v tom životě jako takové. No? My jsme v divadle. No? Je tam taková opravdu letmá archeologie tohoto místa. Jo? Dokumentární film je v divadle. Když jsem prostě mluvil o tom, co v tu kterou chvíli znamená, že se s něčím něco potkává, myslím si, že je důležité i k archivům se vztahovat jako divadlu. Pak zjistíme, že jsme tam neviděli před 10, 20, 30 lety něco, co tam vidíme. To je dekolonizace a je to furt ten samý materiál. Nesmí se zapomínat na to, že se proměňuje s každýma očima, které se na něho dívají. Mimochodem, tento barák postavili manželé Machoninovi, kteří postavili termál v Karlových Varech. Takže vlastně, jak se ty festivaly napříč půl stoletím vlastně jako potkají, aniž by to dotolik kdokoliv tušil. Děkuju. Má někdo z hostů chuť na to reagovat? Kromě toho, že Matěj chce jistě poděkovat za to, že se propagují.
jako jeho kniha. Nemá. Teď je vlastně takový jako last call. Máte-li někdo chuť se zeptat nebo ještě nějakou poznámku z publika? Pojďte do toho. OK, Michael. What do you say to Claude Lanzmann, who said that perpetrator footage, he would not only never use it, but it should be destroyed. If he had had the chance, he would have done so. So are there, and because that's it, for him, that was an ethical stance. And I'd just like to put that on the table. Okay, Michael. A samozřejmě můžeme můžeme odpovědět česky nebo slovensky. Překlad je zajištěn. I'm going to use translation. It will be better for you and for me. Poviem jeden. Asi 2 týždne dozadu som sa dočítal v novinách takúto správu. Firma na Tajvane vypustila ich vlastný chat, AI chat. Po krátkej dobe ho museli vypnúť. Ten dôvod, prečo ho vypli, bol, že na otázku, kto je najlepší líder na svete, sa ten chat dopracoval k Xi Jinpingovi, čínskému diktátorovi. A na otázku, ktoré zriadenie na svete je ideálne, tak sa dopracoval k čínskej komunistickej neslobode. A vlastne je to logické z pohľadu tej umelej inteligencie, ktorá sa snaží excelovským spôsobom zlepšovať svet. A netuší, že má vypnutú duchovnú sféru. Pretože keď vypneme duchovnú sféru, tak sa logicky dopracujeme k takýmto odpovediam excelovským. A tam je schované všetko. Principiální problém s umělou inteligencí spočívá v tom pojmenování, protože jestli my nepoznáme, co je od umělé inteligence, co jo, to znamená 2 věci. Buď to, že my jsme umělí, anebo to, že je to inteligence přirozená. Boli přírodní. A už ten samotný pojem zase vnáší do diskurzu zavádějící oddělování věcí, které jsou nějakým kontinuem. Filozofický závěr, ale Andro, chceš za sebe? Ne. Proč to byl dobrý závěr? Michael, I don't know if you are satisfied. Yeah, okay. Okay. Perfect. Tak jo. Tak já děkuji moc hostům, děkuji moc Andreji, děkuji moc Honzovi, děkuji moc panu Homolkovi, děkuji Matěji, děkuji moc vám, publiku, který jste tady. Přičemž následuje krátká přestávka, po níž budeme mít připojeného Sergeje Loznicu s jeho masterclass a určitě se potom ještě zastavte, kdybyste chtěli spíš diskuzi, protože potom analogicky tomu, co jsme tady řešili, se na to podíváme s tvůrci a tvůrkyněmi v profesním panelu, který bude moderovat právě tady Andrea. Takže 15 minut přestávka. Děkuji.